No, už to jede, už to jede, už vás vidím. Výborně. Tak zatím připojte. Já si tady jenom rychle otevřu ještě jeden balík. Musím využít, že rozvostří se. Musím využít, že Anet balí dárky. A jo, tak tohle balit nebude, to je zrovna pro ní. OK, tak moment. Pojďte dát like a já jsem za minutku tady. Tak, už jsme tu naplno, přátelé. Kolik vás tu už je? 80 zatím jenom, tam už vás bylo 150, tak počkáme, jestli se lidi přehodí na tenhle ten stream, co už teda funguje. Sekretářka, hotová. Hotová. Tak, jdu vás pozdravit. Kuba Miller, ahoj. Kunta Kinte, zdravím tě. Tomáši, ahoj. Marku, vítej. Patrika Hudáka, zdravím. Honzu Nováka, Denise. Nevím, proč píše, nejde to, když to jede. Tak, zdravím vás všechny, co postupně přicházíte. Zapnu teda na chvilku manažera a od 7 máme dneska, musíme využít, že NHL, i když absolutně, zase se to rozvostřuje, i když absolutně nic nestíhám, asi jste viděli na Instagramu, dneska jsem fakt vyřešil, už je to k sedmisty zprávám na Instagramu, bolí mě huba, bolí mě zuby už, jak jsem umluvený, takže dneska budu možná třeba trošku ne tak pozitivní, tak to omluvte, ale prostě jste se zbláznili, máme 900 objednávek, hořejí nám e-maily, servery, všechno a totálně nic nestíháme. Natož udělat stream je teďka úplně unreal. Skinny mu děkuju aspoň za finanční podporu, $3.31, děkuju moc. Od 7 tam teda pustíme NHL Boston Rangers. Za 150 lajků, když tady bude, tak budou zase live tipy free, tak jak jste zvyklí. Dneska budeme atakovat 16. livestream v řadě v zisku. Tak. Přehodím to. Vidíte manažery se. Kde jsem s tím se snažil trošku pohnout, nebo měl jsem jeden den, kdy jsem si fakt chtěl víc zahrát, že už jsem byl úplně upracovaný. Takže jsem zahrál docela dost. Vy jste naposled viděli tady tu Duklu 4-1. Jo. Nevím teďka, jak to máte rozmazaný, jak to je malinký, nebo jestli to vidíte, každopádně radši to budu celý říkat. Rychle to projedu. V Braze byla odveta vlastně, když jsem Evropskou ligu hrál poslední předkolo, doma jsem vyhrál 2-0. Odvetu jsem prohrával taky 2-0, vypadalo to na prodloužení, tady tohle už byste měli vidět, je větším písmem, ale v 82. dal Juliš gól, výhoda venkovního gólu
a už by musel dát na 4-1, takže jsem postoupil zase přes všechny tři předkola, dostal jsem se do skupiny Evropské ligy. Pak jsem hrál hned za 3 dny se Sláví, první Slávie, která vlastně byla neporažena, vedla suverénně ligu a já jsem tam vyhrál 1-0. Tady jsem se snad dostal možná i na první místo, nebo jsem jí stáhnul na bod, teď nevím. Pak jsem ale rupnul po repre pauze doma z Plzní 0-3, kde dal gol třeba i Láďa Krejčí, ten Láďa Krejčí z Itálie. Pak jsem začal Evropskou ligu, kde jsem na Sportingu uhrál 0-0. Nutno říct, že jsem to tam fakt ubránil, měl jsem snad jenom jednu střelu, takže hrozně cenej bod, Sporting je favorit skupiny. Potom následovala Liga, další ztráta, po Plzni jsem ztratil i z Boleslaví, ale na ní prostě neumím. To je tým, který mám dlouhodobě nejhorší bilanci, takže z Boleslaví, kterou tam trénuje Trpišovský, prostě další zbytečná ztráta. 1-1. MOL Cup jsem vedl 2-0, ale podívejte se, v 89. a v 93. Jihlava srovnala na 2-2 a pak se šlo do prodloužení a do penalt, takže mě tam mega unavili. A na 6. jsem na penalty postoupil, takže v MOL Cupu půjdu dál. Nasledovala výhra v Teplicích 2-1, kde dával 2 góly Fleischmann, náš bývalý kapitán. A poslední zápas, co jsem hrál, 6-1 jsem vyhrál v Evropské lize s nějakýma salátama, co by tam měly být na odpis. Takže... A taky se to nerodilo úplně snadno. Když se podíváte, tak ještě v 82. minutě jsem vedl pouze 2-1. Až pak padl gól 82, 88, 94, 95. Takže pak už otevřeli obranu a vyhrál jsem. To tak teda narychlo, co se provedlo. Udělal jsem vlastně ještě přestupy. Nebo jeden možná. Dva přestupy. Jelikož jsem prodal toho Filipa Kaloče do Porta za 142 milionů, což prostě... Nejenom, že by to nešlo odmítnout, ale prostě pokořili výstupní klauzuly, takže jsem prodal za strašně dobrý prachy. Teď se podívejte, že teď má hodnotu 77,5, to znamená, že já jsem prodal za jednou tolik. Ve 20 letech ještě, jo, táhnul mě, měl super pasy a to, ale není zas až tak nadupaný, když se podíváte, jo. Takže pro mě super investice, kterou jsem využil na to, že jsem koupil Alexe Krále ze Slávie za pouhých 30 mega. Vlastně Alex Král tady byl minule na hostování, jsem ho pořídil, protože ve Slavii nehrál, tak minulou sezonu jsem ho tady měl na hostování, byl to můj suverénně nejlepší stoper. Ale když jsem chtěl prodloužit hostování, Slavia to odmítla, že už s ním počítá. Jo, jeho cena obrovsky narostla, u mě prostě hrozně vyrost, takže jsem to chápal, už mi takovýhle hráče asi nedají na hostování, už to pro ně není béčkový hráč. No, ale zjistil jsem si, že on tam celý léto nehraje. To znamená nespokojenost, cena šla dolů. A využil jsem to a koupil jsem ho za 30 mega, což je skoro 1 milion eur. Úplně pod cenou, mega pro mě hráč. Podívejte se, tady mám porovnání všech stoperů. On je suverénně nejlepší na to, že jsem furt střídal Romana Poloma, Stronatyho a dával jsem tam nově Plechatýho, aby se vylepšoval. Tady má velký potenciál, bude mít podle mě brzo tak 4 hvězdy. Tak Alex Král je suverénně nejlepší a za takovouhle cenu, jako toho jednou taky můžu prodat za 100, 150 mega a víc. No a potřeboval jsem nahradit toho Filipa Kaloče v té záloze, tak jsem zašel do Sparty, koupil jsem tam Tarase Romančuka, což je defenzivní záložník, který už hrál rok nebo 2 roky tady vlastně ve Spartě. Zase když se podíváte, je to můj nejlepší, je ještě dál než Manže, kterýho jsem pořídil, než Kulháne, kterýho tam hraju a tak dále. A ušetřil jsem, pořídil jsem ho za 55 mega. Takže pořád jsem hodně ušetřil na, to, na ten netspend, kolik jsem prodal, kolik jsem koupil. Takže to byly poslední přestupy vlastně na poslední chvíli, než se uzavřela přestupový okno. Tabulku tady vidíte po 10 kolech, vede Slávie, obod za ní jsem já, obod za mnou Sparta, zase ten trojlístek, potom za náma někde Zlín z Plzní. Jo? Takže to je rychlej úvod, budem hrát a já budu číst vaše zprávy. Co říkáš na vyhození Emeryho? Jerry, očekávaná věc. Očekával jsem to už o něco dřív teda a proto i jsem třeba vlastně Arsenal neposílal teďka v Premier League balíčku. Nenajdete na to žádnej tip, protože jsem celý týden čekal. Už jsem poprvé si říkal, by to mělo přijít v pondělí. Prostě znáte to pak, nový koště dobře mete, může se tam hned ještě něco za pár dnů udít, jako to bylo s Tottenhamem, jo, najednou se to otočilo, podívejte se, jak najednou Tottenham vyhrává. Takže Arsenal teďka ze sázek jsem vynechal,
protože pro mě to bylo trošku očekávaný a prostě zaslouženě, no, nikam ten tým jako neposunul. Navíc tam byl nějaký dusno, že jo, v kabině, potopil hráče tam vůči sobě, aby u fanoušku jako nepokles a naopak. Takže podle mě zasloužený vyhazov. Zdeníčko, ahoj, Skerry, zdravím tě. Ještě jednou opakuju, 150 lajků budou live tipy free. Pro ty, co nově přišli. Čusluky, díky za stream, jsem v práci, aspoň mi to uteče a děkuji za dnešní slevu na NHL, moc mě to potěšil. Tak ať to utíká, Máro, v práci. Psalo mi víc lidí asi, že bude má nějakou odpolední a tak, takže stream přijde vhod, ale já si myslím, že i plno lidí, co je doma, tak psalo, že je špatný počasí, že to je super, že bude stream a NHL v takovejhle čas, což prostě je ojedinělý, užijte si to, možná se zatakujeme tady nějaký návštěvní rekord z minula, co bylo snad 374 lidí naraz a celkově skoro 2000. Kolik byl kurz? 1,8 na mě proti Jablonci. Jinak dneska stream dáme nejspíš jenom na 1/3. Protože už teďka mě fakt šíleně bolí pusa, fakt jsem umluvený do toho ten zub. Není mi to vůbec příjemný tady. A vlastně celý týden jsem skoro nebyl s Anet, Liga mistrů, všechno milion práce. Takže jsem slíbil, že si dneska večer pustíme aspoň nějaký film, odfrknem si, když stejně vím, že u toho filmu budu řešit tady vás, protože to je prostě šílený, jo. Můžu vám potom na ukázku ukázat fakt, kolik jsem vyřešil zpráv, že si nedělám prdel, že jste se úplně zbláznili. Čau Luky, jaký jsi měl den? Hroznej, vůbec se neptej, úplně šílený den. Zdravím z práce, za chvíli končí pauza, takže mám po streamu. To je škoda, Vojto. Pechy, čau, ahoj. Bezděl, zdravím tě. Krásný dárek si pro nás udělal, no. Co sekretářka na tvůj Black Friday? Úplně, hele, nenávidí mě prostě, jo. Já vždycky posílám ještě screeny z banky a ona jenom nechci to prostě. Jako vyřešila zatím asi 200 těch e-mailů a je hotová. A prostě je jich tam už 900. A myslím, že dneska si pokoříme litr. A prostě to jako nechceš, jo, kontrolovat takových objednávek. A to není, že jenom teď. Teďka je otvíráš a zjistíš, ten zaplatil, OK, toho zapíšu. Ten nezaplatil, musíš se ho poznačit hvězdičkou a musíš se k němu vracet pak každý den, v sobotu, v neděli, jestli to přijde v pondělí. A musíš furt jet do historie těch 1000 objednávek, neprodeš najednou, ale projedeš je prostě třeba 3x, 4x každou. Šílený, prostě neumíte si představit, co to je za práci a za to jí prostě velký respekt. Naopak velký disrespekt těm idiotům, co píšou prostě zprávy, úplně tupý komenty, že se vás předtím varoval, se toho prostě vyvarujete, nepíšete hloupý dotazy a to směřujete na mě, ale zase až tak jsem to nemyslel, aby se to až tak spamovali na mě. Vím, že je tady milion nováčků, jo. Majku, vítej v army. Uvědomuji si to, že spoustu nováčků a ta kurva něco chci, jsem novej, tak si o tom něco zjistím. Aspoň když si to objednávám, tak tam u toho vidím na tom e-shopu, je to tam obrovsky napsaný, kolik je typů, jo, kdy se to odesílá, kam se to odesílá a nemusí mi každý psát, je to na e-mail. Jsou typy už dneska, jsou to typy na jednoho střelce, jsou to typy na tenhle víkend, jsou to typy na tohleto kolo. Strašně únavný, takže omluvte prostě, že vám sekretářka neodepíše hned, není to reálný, je na to jeden člověk na tolik práce. No, jdeme rychle hrát. Asi si něčím půjdu voledovat tu držku, protože čím víc mluvím, tím víc mě ten zub dneska teda bolí. Hezky jsem si to vychytal. Asi je to fakt z toho, jsem dneska nezavřel pusu. Mluvím, točím.
palec mám úplně sedřenej, jak prostě držím furt to tlačítko na nahrávání hlasovky. Úplně v křeči, prostě vůbec nevím, že ještě nějaký mám. Pošetříme teda Alexe Krále. Dáme Plechatýho zahrát. To necháme, Manžeka vystřídáme za Kulhánka. A nebo toho, kde je ten Polák? Romančuk, já totiž nemám v evropský lize zaregistrovanýho, takže on právě teďka nehrál. Tak, levý křídlo Denis Granečný, no tak tam půjde, nebo tam bude muset asi zůstat, protože Holzer je zraněný a moc jiný křídlo nemáme tam. A Ondřej Mihálek taky vlastně, i druhý křídlo je zraněný, což je Erik Jirka, takže my teď nemáme docela křídla. A jak my to vyřešíme? Ale mohl bych zkusit Kubu Podanýho, ten už se dává dohromady. Kdyby ještě odehrál křídlo, když mu už tady spíš taky dělaný jako obránce. Ale bude to muset zvládnout. Graniční ho dám teda na střídačku. Zranil se Hrubý, takže na podohrot musíme dát taky něco novýho. Zkusíme tam Petra Ševčíka. A prostě nevím, tady já nemám už, potřeba bych střílet ještě pár hráčů, ale není odkud brát. No, budu se odhrát takhle, snad to kluci zvládnou. Tak, to jsem odpovídal, tohle taky. Jak dnes vidíš Colorado, nesázím, Colorado Chicago. To je asi jako minule jste se mě tady furt ptali, co Edmonton Arizona, říkám, fakt nevím, tam někdo přece psali, a co kdyby jsme tě jako, jak jsem furt říkal, to přirovnání, když mě pověsíte, tak bych vybral to nebo to, a tam jsem fakt nevěděl, pak jsem vám řekl remízu, a fakt to remíza byla. A tady bych to asi řekl jako stejně, no, nevyberu Chicago nebo Colorado, takže bych zase řekl prostě asi remízu, no. Jak hraje Jablonec? Doležel tam je Jovovič, Kubista, Hipšman už není, asi skončil kariéru. Chramosta, Dudl na střídačce, no. Jablonec docela podržel ten kádr, ty ostatní týmy už po té třetí sezóně nebo v té třetí sezóně tolik nepoznáte. Třeba Slávy ze Spartou jsou fakt hodně obměněný, tam je cítit prostě, tam jsou ty finance a dost přestupů. Čau Kobro, Emery je venku, Wenger může zpátky na plac, no. A Wenger jsem teďka vzal někde nějaký místo, ne? Ve FIFA nebo někde. Myslím, že už je zaměstnaný. Kubo Koláři, vítej v SL Army. Už vás je tady přes 4,5 tisíce tím pádem. Dneska tam bliklo 4,5 tisíce, takže... No, ještě těch 500 do konce roku, ať splním i další cíl, 5000, což bude hodně těžký. Ale nic není nereální, 200 lidí zrovna tady akorát. Řekněme, že nemám kapitál 25 000 a mám jen jednu sázkovku. Je také možné si pořídit balíček? Určitě ne, ani náhodou. Čau, co říkáš na Zadinu v NHL a ještě co říkáš na Bartošáka. Myslím, že se ještě vrátí a jaký hráč, který není v NHL, má na NHL z Čechů.
Hele, já nesledu třeba KHL a tak, takže ti nepovím nějaký jiný Čechy nebo Českou ligu. Viděl jsem kanadský bodování v Česku, to je jako mazec, že tam první má snad 50 bodů a druhý asi polovinu 24. Že prostě gulaš, myslím, že to je gulaš, že si prostě jede one man show v kanadském bodování, to je prostě úlet. A hele, tak jako, co mám říkat, Bartošáka nevidím, tohle ti těžko budu hodnotit. Ptej se mě spíš, na, když už tak na NHL, tam ti povím určitě víc. Česluky, jak dopadl balíček Ligy mistrů, kolik plus? Hele, balíček skončil vlastně na nule, když si sdělal klasický pojistky, plus live balíček skončil mega zisk. Takže jakoby celkově Liga mistrů byla v dobrým plusu, když to rozdělíme, tak live byly o dost lepší než prematch, takže prematch, tam se s tím musí furt pracovat. Někdo skončil i v nějakým mírném mínusu, protože prostě s tím nepracuje a to je furt dokola, jo. Máte tady 5 let, vám tady o tom točím video, jak s tím pracovat, ukazuju vám to tady livestream co livestream. Kol platí. Livestream co livestream, jak si ty zápasy pojišťuju, jak s tím pracuju, jak s tím přemýšlím, máte to tady na podnose úplně všichni. A pak se stejně najdou lidi, kteří si ten zápas nepojistí, jo. Příklad tady ten týden, měli jsme Bayern, že bude 3 až 5 gólů přesně. Máš 80. minutu a je to 5-0. Víš, že ti to o jeden gól může prostě, o jeden gól se ti to může zkazit, jo. Takže musí přijít pojistka, jo. Tady nebyl zas tak dobrý kurz na to, že vlastně ta pojistka by byla over 5,5, že ještě padne gól. A tam byl kurz nějakých 3 něco. Takže to nebylo nic moc, takže jsem si počkal do té 85. Vždycky s tím mezi 80. a 85. Vzhledem k tomu kurzu. Tady jsem potřeboval ještě si ten kurz trošku nahrát, takže jsem to odložil, počkal jsem. Nakonec se to vyplatilo. Bayern dal další gól. A tím pádem ta sázka pro mě v zisku, jo? Protože jsem to prostě pohlídal. Druhý v úterý byl Tottenham. Ved 4-2, my jsme měli, že to tam vyhraje v handicapu, zase hrozí o gól, že by dostali gól, ale pojistka tady je, že další gól dá Olympiakos na 4-3, tím pádem tam byl kurz asi 8, že dá následující branku, tady to už jsem dával dřív, v 80. minutě, tam jsem nepotřeboval čekat na větší kurz. 8 kurz mi bohatě stačil, dal jsem to za pár drobných pojistka, ten gól nepadl, takže tady jakoby nebyla potřeba, ale dělat to stejně musíš. No a třetí bylo Chelsea Valencie, zase měli jsme Chelsea, vedla o gol, v 80. minutě následující gol Valencie a asi za 3 minuty Valencie ten gol dala, takže se zase pojistka vyplatila. Proto pak se rozlišují výsledky, ten kdo to dělá, kdo to nedělá. A keď si, že na to někdo nemá čas, nebo tak, kurva, všichni na tu Ligu mistrů čumíme, a i kdyby ne, a i kdyby byl někdo v práci, stačí se nastavit budíka, který má každý v telefonu, protože si jde jednoduše vypočíst, v kolik hodin bude 80. minuta. A na ten čas si dám budík. Otevřu si to, podívám se, no tenhle zápas mi vyjde, tenhle už je pase, tohle vyjde a tenhle potřebuji jistě, tam to mám vogol a prostě vidím a pracuju s tím. Pochopím ještě, ale když máš o víkendu, Kubo ahoj, když máš o víkendu, já nevím, Fortunu Premier League, hraje se to celý víkend, že u toho třeba celý víkend nejseš. A jako i tam si jde ohlídat, kdy 80. minuta bude. Ale tam ty pojistky nepočítám nějak do balíčku, ale u Ligy mistrů, když se hraje všechno 20-45, tak prostě ty pojistky musíte dělat všichni. Kdo to nedělá, je prostě idiot. Je to tak, prostě nepracuje s těma penězma, nechá to bejt, nevěnuje do toho minutu času a já ten čas do toho vám věnuju pořád, že vám se to připravu, učím vás, ukazuju vám to. Musíte to prostě dělat. A ty lidi, co to nedělají, těm prostě přeju, aby měli ten menší zisk, protože si to zasloužejí, na rozdíl od těch lidí, kteří se tomu věnují, a ty si zase zaslouží ten zisk mít prostě větší. Takhle to je. A tím bych asi Ligu mistrů uzavřel. Prostě využijte, že je obrovská výhoda live. Já když jsem začínal sázet, tak live pro mě vůbec neexistovaly. A musel jsem prostě odhadnout, no tak jak těch 90 minut bude vypadat. A to jsem sázel. Dneska máš prostě live a víš, nebo vidíš ten průběh, nebo i když na ten průběh nekoukáš, tak ti furt stačí tady to, co jsem řekl, 80. minuta, kouknout na výsledek, pojistit. Když na ten zápas koukáš, tak třeba můžeš do toho zahrnout i cit, hele, tady to asi ani jistit potřeba není, oni fakt nemají žádný šance, nic, tohle, tak to nechám bejt, jo. Ale
ty už máš tu výhodu, že live vidíš, jak to je. Premač jenom odhaduješ, jak se to bude vyvíjet. Takže strašná výhoda to live. Využijte to, že prostě je takováhle doba. No, prohráváme s Jabloncem. Fyzička tady dochází, bude muset něco vystřídat, i když prostě furt není co. Ševčíka dám na křídlo, Matouška dám. Čekaj, jsem to úplně posral. Moment, udělám to tady. Ševčík na křídlo, Matoušek na podhrot, Hranečný levý křídlo. Ivetko, ahoj. Teď mi to zase skočilo. Tak moment, než zase najdu vaše zprávy. Colorado. Tady. Jinak doporučuji Jemelku, no ale Jemelka je tady ve Slávii, takže toho teďka koupit nejde, už má velkou cenu, už ho vykoupila Slávie. A dobrý stoper, no. Dnes se bojím toho Bostu, nevím, či vyhraju, keďže jsou už dost unavení a mají za sebou dost těžké zápasy. No, my jsme hráli proti ní minule, vlastně Otavu, a Otava je úplně prostě mlela a stejně nevyhrála, jo. Jaj, škoda teďka. Otava vlastně, první třetina byla snad, já nevím, 19-3 na střel, nebo tak nějak, něco šílenýho. Adame, vítej v armádě. A prostě Boston to nějakým způsobem ještě uhrál, ale uvidíme, jestli mu to bude stačit i dneska na Rangers. Ale třeba ten výkon nebyl vůbec dobrý s Otavou. Jakože vůbec, no. Arsenal mi včera oddrbal tiket, sorry za výraz, ale jsem naštvaný. Já jsem se mu vyhybal, vím přesně proč, no. To říkáš na United Astana, ale tak hráli komplet junioři, byl vlastně i na lavičce český golman. Asi jako očekávaný, no, že prostě United tam zrovna nevyhrajou. Čau pane, super další stream, ať se zelená a pohodový víkend. Děkuju ti. Čau, kolik plánuješ dílů fotbalového manažera Baníku? Ale až si prostě řeknu, že už jsem dosáhl, nebo že mě to nebaví, tak to ukončím. Těžko takhle jako budu říkat. Chci vyhrát ligu, mám to jako cíl teďka ve třetí sezóně, to chci zkusit. Jinak ještě jsem nedořekl, vlastně Sparta vypadla s tím, s Bašek Šehirem, takže nebude hrát vůbec poháry. Takže třeba Sparta si myslím, že bude tady mega dobrá, protože bude hrát prostě jenom ligu. Slavie hraje ligu mistrů a má tam snad skupinu smrti, vlastně jako asi v Reálu. Má tam fakt těžký týmy, takže Slávě si myslím, že půjde dolů. A už trošku dolů jde, ona vlastně vedla ligu asi o 4 body suverénně, pak jsem jí porazil já. A teďka tam udělal taky ještě nějakou ztrátu, takže už je to jenom v obod. A Slávě si myslím, že půjde tady v manažeru dolů. A Plzeň hraje taky Evropskou ligu a má, myslím, ve skupině snad Chelsea, Torino a pak nějakýho Saláta. Tam jako si myslím, že nemá Plzeň šanci a vypadne. Ale prostě bude hrát taky Evropu, což je důležitý, protože kdybych hrál jenom já, tak jako asi těžko vyhraju titul, hrát všechny ty fronty, no. Pojďme vyrovnat, ale aspoň dáme tam Bogela za půlkyho.
Dneska jsem dal Ostravu v handicapu, že vyhraje o jeden gól, myslí, že vyjde. Jelikož hraju o 10, tak to dost komplikovalo, myslím si, že všem. Těžko říct, jestli to o 10 ukopou, jako furt je to Opava, šance na to je. Ale hrát celý poločas o 10 bude pro Baník teďka mega těžký. Luky, můžeme se spýtat, na co vlastně slouží ten tvůj manažer? Asi na odreagování, když mám prostě den, jako mám dneska, že nevím, kde mi hlava stojí, tak si prostě dáš takovou, tomu říkám, že taková oddychovka. Je to nejvíc propracovaná hra, co se týče vlastně celá databáze hráčů, historie, všechno možný, jako kam se hrabe nějaká FIFA. Samozřejmě, když si zahrá fotbal, zahraj si FIFU. Ale když máš pro tohleto cítění, taktiky, strategie, baví tě to, přestupy, tak je to prostě mega dobrý. Jo? Není to pro každýho, ale mě to od jak živa prostě bavilo a je to hra úplně stvořená pro mě. Co říkáš na Pastrňáka? Myslíš, že i dneska mu to tam padne? Spíš bych se překlonil, že ne. Co říkáš na Slávy proti Interu? Jinak mě překvapilo, jak hodně lidí sázelo na Manchester proti Astaně. Hele, Manchester všichni sázejí furt, jenom protože to je pojem. I když si otevřeš Premier League, furt je na ně 99% skoro každý kolo a nikdo si nevšímá, jak tragicky hrajou, jak tragicky to tam v prdeli. Já tomu nerozumím, ale prostě tak to prostě bude. Lidi tady budou na tom furt prodělávat, furt budou sázet tupý, hloupý sázky a jenom pár procent bude chytrých, úspěšných. Ty, co tomu věnují čas a vidějí do toho, nejenom ty, co vidějí v novinách za výsledky, nebo si pamatují Manchester z roku 2006, jo. Takže kdo tomu věnuje čas, tak ví a nebude tak hloupej. A Slávie proti Interu, řekl bych, že nejslabší výkon Slávie ze všech těch zápasů. Inter skvěle připravený, Inter fakt dobrý výkon, takže o to těžší to Slávie měla, ale v podstatě si Slávie nic moc nevypracovala. Skvělá obrana prostě Interu, já si myslím, že to je jedna z nejlepších obran na světě. Škriňár, Godín, De Vrij je prostě trojlístek, jak Brno, to jako žádná obrana jiná v Evropě mě nenapadá až tak silná. No a je to furt to samý, chybí prostě útočník, jako zase tam šel Masop ústav na bránu, jako už kolikrát, zase to nedal, prostě tragický zakončení. To prostě Slávy chybí, na druhé straně máš Martinéze s Lukakem, který prostě ukázali, co to je mít útočníky, jo, jak se to prostě má hrát. Hele, Boleslav vyhodila Trpišovskýho, takže tam asi tak tam moc dlouho nebyl Trpišák. To je dobře, že bych na ně zase uměl, na Boleslav. Kdo se ujme vedení? Bookmakeri typují 7 kurz Petr Rada, 7 kurz Josef Caplár, 7 kurz Svatopluk Habanec. Kdo příště, koho příště vyhodí, 4,5 kurz Liberec má nahnuto. Dušan Ficl, Leoš Kalvoda v Teplicích a Roman Nadvorník v Příbrami. Liberec, jak na tom Liberec, že uvažuje o vyhazovu? 11. no. To je málo. No, my jsme tady ztratili. Úplně zbytečně doma Jablonec. Trošku nám to zkomplikovali ty zranění. Slávy vyhrála, Olajinka 2 góly, porazili Bohemku. Sparta vyhrála v Dukle, Plzeň 3-0 taky, takže všichni vyhráli. Ještě posuneme na Slovácko se zbrojovkou. A Sparta jde tak přede mě, Plzeň se dotahuje a Slávie už přede mu teda o 4 body. Teďka je repre pauza, 14 dnů, takže budu... A já to asi nebudu ani posouvat. Prostě dali jsme si aspoň jeden zápas, není čas, bolí mě pusa, jdu číst tady, mám tady spoustu vašich zpráv a za chvíli máme NHL-ko. Na toho manažera nevím, udělám někdy asi, až bude prostě čas, furt mi denně píše milion lidí, kdy bude stream, kdy bude stream. Nebylo vůbec kdy, prostě absolutně si neumím na to najít čas. Furt se něco dělá, furt se něco řeší, furt je prostě co na to a prostě ten stream je v té poslední řadě. Když si fakt najdu trošku volného času, tak ho prostě pustím. Ale nikdy to nikomu z vás nedokážu říct dopředu. Takže ptát se na to, kdy je stream,
Rovnou vám říkám, je to zbytečná otázka. Tak. Přijám na chvilku ty zprávy sám, ať si už nekroutím hlavu. Než začne hokej. Tak, co tu máme dál? Dokdy platí slava? Jenom na dnešek. Je to všude napsaný. Čtěte všechno, na co se mi dneska lidi ptají, je všude napsaný. Protože kdyby nebylo, nebo prostě snažím se podchytit všechny dotazy, tak, aby byly napsaný. Nemusíte se na to ptát. Hele, teďka ten kapitál nepotřebuješ u NHL 25 tisíc. S tím, že je cena 180 korun, tak nepotřebuješ mít tak velký kapitál, logicky. Ale sázkovky a věk furt splňovat musíš. Milane, jasný, jo, jestli jsi koupil balíček předtím, teď jsi koupil další, máš to na 14 dnů. O nic nepřijdete, jo, využít to můžete. Je to naprosto normální, jestli lidi kupují balíčky víc naraz a ne pořád po jednom, každý týden dokola. Pavle, ahoj, vítej v armádě. Mě naopak mile překvapuje, jak reaguješ na Messengeru. Daleko rychleji než podpora Maxi typu na dotaz, kdy pošlou peníze na účet. Tam spíš nechtějí odpovědět, no. Jan Rada, další člen naší armády. Dneska mi přišel Football Manager 2.20, tak jsem zvědavý, nikdy jsem to nehrál. No, tak si to užij. Nemůžu říct, že tiše závidím, jako taky se lehce těším na 20, ale zatím nad tím prostě nepřemýšlím, protože chci si dohrát tady to a čas na to pak přijde. Martin Klimeš, co říkáš na Conor Cerrone? Naprosto za mě očekávaný, to už se o tom tady bavím s lidma, s kámošima půl roku, že jestli se Conor vrátí, tak prostě typuju tutově, že to bude s Kovbojem, teď je to potvrzený. Minule jsme se taky bavili, že bude zápasit v lednu, to už je taky potvrzený. Hyper 154, no, tak možná ještě dáme těch 5000 odběratelů, začínáte to zvedat. Takže očekávaný fight, jo, jsem rád, že už je to konečně domluvený a stop spekulacím. Hele, Honzo, toho Andrease z Detroitu už jsme hráli minule třeba, že nezíská kanadský bod a vyšlo nám to. Takže není to špatný tip. Jak je na tom NHL balíček? Každou neděli dáváme update, ukazujeme, nebo spíš pondělí, když to skončí, jak na tom je. Máme teďka 3 balíčky, myslím, v řadě v zisku. Ne v nějak závratným, ale prostě na to se nehraje, prostě je to plus. Mangy, ahoj, vítám tě tu, mezi novýma, teď jsem přehlíd Harley Quinn, vítám FSL Army a ještě tam byl někdo předtím, což teďka jsem čet, takže nevím. Ale tady čtu dotaz, já už to vidím tady zpětně, Davídko Neymar. Mangy, nejdřív musíš kouknout se dál, jak na to, jo, prostě až tohle to zkoukneš. Už jsem konečně pro vás udělal seznam videí, to znamená, když si otevřeš náš YouTube channel, dáš seznam videí, tak to máš seřazený, dáš si prostě, otevřeš si tam sekci, jak na to, nemusíš to nikde hledat, konečně jsem si na to našel čas. Oddělil jsem vám SL týden, jak na to, Let's Talk videa a možná ještě něco. Lukas G, další člen. Brana pro Slováky je, akorát, že někomu funguje, někomu nefunguje, nikdo neví proč, ale nastavený to tam a nainstalovaný máme. Jo, mám tam všechny banky slovenský, od Tatry až po
po co všechno, ale ne každému to jde a komu to nejde, tak hele, zrovna dneska jsem zase asi 80 hlasovek vysvětloval, jak mají zaplatit, když vám nejde ta úplně mám tady slovo po slovu, bych vám tady zopakoval tu hlasovku, už tam naučený jak básničku pro slovenský klienty. Myslíš, že vyhodí Vrbu? Myslím si, že ano, a že místo něj půjde Gula ze Slovenska. Co Fila proti Detroitu? Myslím, že tam nehraju nic. Strašně malý kurz na Philadelphia a Detroit je úplně v prdeli, no. Jako Detroit jsem si občas rád zkusil, trefilovali jsme ho v kurzu 5 a tak, ale teďka je úplně v hajzlu, že bych na něj jako nedal ani korunu. A Philadelphia je tak nevyspytatelný tým za 1-6, to ať se strčí někam. Pro mě je úplně nehratelný zápas. Jsem rád, že jsem to dnes stihl, super čas, koupu dítě a poslouchám u toho Lukáše. Tak doufám, že dítě nestraším. Takže to chápu tak, že když si koupím balíček za 500, budu sázet po litru, tak to je teprve začátek. Pak musím podle sebe něco pojišťovat, k čemu mi teda jsou ty tvoje tipy. Je to úplně jednoduchý, Majku. Ty tipy je ten základ. Ten základ, do čeho jdeš jakoby do boje, do toho prematch boje proti té sázkovce. Ale pak máš to, že ten zápas se hraje live a ty na to reaguješ. Ty zápasy, co už ti vycházejí nebo co vyšly, jo, tak ty necháš bejt, už máš hotový. Ty, co prostě vypadají, že budou špatný, tak ty je taky necháš bejt. Ale ty zápasy, co ti vycházejí a je to na hraně jednoho gólu, tak jenom hlupák to nechá bejt a nepojistí to. Proč to budeš dělat? Proč budeš riskovat svoji investici, když umíš udělat krásný šurbet, že budeš brát peníze, ať to dopadne tak, či tak? Nevím, co ti o tom přijde jako nepochopitelný. Je to úplně logická věc. To ti připadá normální přenést odpovědnost za zisk balíčku na klienty. Spousta lidí tady neví, co to je jistit a ty tady tvrdí, že si máme sami jistit balíček. Každej, než s ním udělám spolupráci, tak mu říkám, chci od tebe 18 let, podmínka, co tam je na e-shopu, chci od tebe 3 a víc sázkovek, chci od tebe takový a takový minimální kapitál. Plus chci, aby si zkouknul celý seriál jak na to, plus si ty lidi zkouším, jestli to viděli, jestli to pochopili. A v tom seriálu to máš naučený. Proto to od těch lidí očekávám, protože každý mu to říká, milion hlasovek denně strávím nad tím, aby si prošel ten seriál, aby ses to naučil, protože odmítám takových lidí. Tady určitě je nás tady 300 skoro. Když teďka řeknu, ať tady napíše každý, koho se mu kdykoliv odmít, nebo se mu to řekl, tak to tady takhle bude skákat ten chat. Protože takových lidí, kterým to říkám stále denně dokola, nejdřív zkoukni seriál, jinak já s tebou nechci spolupracovat. Prostě nechci, jsi tady novej, nechci, aklimatuj se tady. Získej si k tomu nějakou důvěru, pochop, jak to děláme. Nauč se to, až se to naučíš, tak můžeme dělat nějakou spolupráci. Já nedávám zodpovědnost na klienty, ale učím vás to. A dělám to pro vás. Kdyby to bylo v upíči, tak to vůbec s váma neřeším, vůbec vás to tady neučím. Pošlu vám tipy a nazdar. Ale chci, abyste se na to měli dobře, chci, abyste to měli jako já, tak vás to tady učím. Jednoduchý. Mimochodem vím, kdo seš a vím, proč tady buzeruješ ty, ale banovat tě nebudu, nemám problém s tím tady odpovědět. Připravím si teda už ten Boston Rangers, za chvíli budeme začínat. Tak a musím to asi nějak zrychlit. Octagon, milionkrát řečený. Podívej se na předchozí streamy. Hlavně, že máš na stránkách minimální kapitál 20 000 a lidi sází za 20 korun. Ale moji klienti určitě ne. Já si to fakt hlídám. Pak po těch lidech chci zpětně, ať mi posílají screeny těch tiketů, ať mi posílají svůj deník. Všechno chci, ať si ty lidi vedou prostě profesionálně. To samé pojišťování, jak jsem teďka říkal. Nechci po vás pojišťování v NHL, v hokeji, jo, navíc v noci. Jo. Nechci to po vás, nebo není to nutnost to dělat u těch víkendových, Premier League, Fortuna, i když
tam často máme ty remízy, aspoň ty remízy byste si jistit mohli, když prostě máš 80. minutu, vychází ti to, budeš to nechávat náhodě, proč? Jako proč? Jak nejlépe jistit, když hrajeme over nebo naopak under na gól? Ale je to jednoduchý, prostě hraješ ten tip, co ti to může zkazit. Jak jsem to tady před chvílí říkal, ty protisázky, jo? Neměl bys se nám automaticky posílat, kdy máme jistit a kdy ne. Jako je ti v té 80. minutě napíšu všem e-mail, tak tohle jistit, takhle, myslíš, že si to někdo přečte? Jako, je to logická věc. Podívejte se na ty videa. Všichni, furt dokola. Když si to koupíš a seriál jsi neviděl, je to tvoje chyba. Každému to říkám. Každý, když se mě ptá, jestli můžu začít spolupracovat tohle, tak prostě... No, tohle už ani nebudu. Proč si do e-mailu nenapsal, že ty typy jsou jenom 50%, pak u toho, jak hňup, budu muset u toho sedět a pojišťovat. Hele, jde o tvoje prachy, jestli si myslíš, že u toho sedíš jako hňup, tak já nevím, tak si investuj do zlata nebo něčeho jiného. Jo. Hňup seš ty, pokud to neděláš a neposloucháš, co vás tady učím. Tím to uzavřu, jako jestli mi tady budete dál buzerovat po tom, co tady celý den pro vás dělám a řeším. Já tohle nemám zapotřebí, ten stream vypnu a hotovo. Luky, zdravím tě, ahoj. Další kravina, to tady jako vůbec nebudu komentovat. Já si nemyslím, že jsou ty pojistky tak výhodné, jak říkáš. Vím si, že dáš 11 zápasů a všechny ti vychází, jak by měly. V té 80. je všechny pojistíš a jeden nevíde a ostatní dojdou. Za prvý nikdy není tolik zápasů, jo. Teďka byly 3 třeba a jak vidíš, u dvou se to vyplatilo, u jednoho ne. A ty kurzy jsou obrovský na ty pojistky, že se to mega vyplatí. Jestli někdo bude tvrdit, že ne, tak absolutně neví, o čem je sázení. Já to dělám dlouhodobě a vždycky se to vyplatí. Ať už cash out, když máš dobrý sázkovky, anebo nebo klasický prostě jištění. Lidi, nikdy není nic jistý, on vám nemůže zaručit, že ten tip tak dopadne, proto vás učí ve videu, co a jak pojistit. Zdarec Luky, musel jsem odejít z hospody, když jsem slyšel, že je stream. Takže těším se na další rady a tipy. Na good luck na víkend, ty jsi blázen. Jo, tak na tipáči nejde stream pro změnu teď. Tak, na Fortuně stream jde. To budeme zatím tady. Khabib nebo Ferguson? Ferguson.
Buffalo Toronto máme tip v balíčku. Detroit jsem říkal. United hraje tragicky a keď jsem proti ním dal minulý týden, tak proti Sheffieldu točí za 8 minut. To byl jako hustý zápas, no. Hele, na přestupy už mi zase tolik nezbylo, ale teďka nic posilovat nepotřebu, nebo udělal jsem v létě, co jsem tam chtěl a v zimě uvidím, jaký bude stav kádru či nějaký zranění. Jak dlouho bude stream? Dlouho ne, protože tlačí mě čas, tlačí mě zub a všechno. Ruky, co by se mi poradil teďka vsadit, jak se zachránit, když mám handicap 1,5 na Ostravu. Jištění funguje tak, že ti ten typ vychází. A v momentě, kdy ti vychází, tak ho jistíš tou protisázkou. Ostrava 1,5, jak to chceš jistit, když ti to nevychází, je to 0-0. Tam neexistuje pojistka. Jako, co máš teďka dát? Mohl bys dát jedině, pokud jí tak věříš a už nevěříš, že vyhraje o 2, že vyhraje o 1 gol. Tak dáš třeba, že Ostrava vyhraje, ale hraje o 10, víš, jak to je. A můžeš mít oba typy KO. A to není pojistka. Pojistka je to, že ti vyjde to nebo to. A už nehledě na to, jak to dopadne, máš jistý zisk. Jo? Jako jsem to říkal s tím Tottenham Olympiakos, bylo to 4-2, hráli jsme, jako máš ty handicap 1,5 na Tottenham, ale on ved 4-2, už to vycházelo, tak hraješ pojistku, protože kdyby dostali na 4-3, tak si v prdeli a nemáš nic KO. Proto dáš následující branka Olympiakos, 8 kurz, dám příklad, máš za litr vsazený ten 2 kurz Tottenham handicapu, za litr. Máš 8 kurz, že následující gol dá Olympiakos. Tak ho dáš za 150 korun pojistka, za 150 korun dáš Olympiakos a už je ti jedno, jak to dopadne. Jo? Nebo prostě vybalancuješ si ten vklad tak, kolik prostě chceš brát. Ale prostě ať to dopadne tak, či tak, nebudeš ve ztrátě. Ale sázkařský deník ti pošlám na e-mailu a teďka toho sekretářka má dost, takže než ti to pošlu, tak by si počkal. Ale napiš si kdykoliv, třeba pak v týdnu, až to odezní a ráda ti ho pošle. Kolko bych teda spotřeboval kapitál, když je balíček ve slevě? Jednoduchý, máš 80% slevu, to znamená, že máš pětinovou cenu, takže pětinový kapitál z toho, co tam je napsaný. Když koupil to tričko, co máš na sobě ve Footlockeru. Mimochodem mám tam dva fanoušky, který mě obsluhovali. Tak ještě se nehraje, začátek je nějaký pozdržený. Aby Connor toho návratu nelitoval, si akorát může poškodit jméno, pokud mu to nevyjde. Určitě no. Bože lidi, vy si nemáte s kým popovídat, že sem píšete takový hovno. Luky, až teď jsem pochopil, jak hodně jsem tvrdě narazil do zdi díky jedné sázecí strategii. Jinak zdravím a nech se daří.
Ale to jsme taky přemýšleli, že to pro Slováky napíšem někam na e-shop a myslím, že by si to někdo přečet. Nevěř tomu, jo. Stejně lidi začnou psát, jak to mají udělat. I kdyby to měl někde napsaný, navíc to nejde úplně shrnout do jedné věty, aby to bylo nějak jednoduše, ale a dělat nějaký sloh někam na e-shop se úplně nehodí. Hezký nový look streamu, děkujem. Teď tady čtu, že Slávie žádá Lukaku, aby se veřejně omluvil, že obvinil její fanoušky z rasismu. A je to úplně jako... Tohle to strašně mrdá. Tam se píská na Handanoviče a to nikdo neřeší. Píská se na Lukaku a je to rasismus. A. Všechno tohle jsem řekl, hledám nějaký zajímavější dotaz. Lidi, zpamatujte se taky, to mohlo jet jen pro sebe, vydělávat těžký prachy a svý know-how si nechat pro sebe. Ale vždycky budou jako lidi nevděční, no. Nikdo si neuvědomuje, že to tady mají na podnose zadarmo a jsou líní, když jim jde o vlastní peníze, aby do toho investoval pár desítek minut, tak kurva, než se rozhodnu pro nějakou spolupráci, něco si o tom zjistím, když mi to ten člověk sám doporučuje. Já vás fakt strašně moc odmítám na spolupráce, protože chci, abyste to prostě udělali, protože budu sám proti sobě. Přesně také to dopadne. Když se to nenaučíte, neskouknete ty videa, nebudeš vědět, jak máš jistit, nebudeš vědět, jak máš sázet. Budou z toho jenom problémy a jenom bych pak měl špatnou reklamu, že mi někdo bude psát, že ty typy jsou špatný. To nemám zapotřebí, takže nejdřív si každýho proškolím. Já mám schůzky s váma, schůzku, jezdím za lidma, investuju do takového času a se tady budou nějaký buzeranti psá hovna, to prostě jako ne. Sarnaty Vemena, nemá to smysl něco takového řešit. Tak jako nenechám si to líbit, prostě vyjádřím se k tomu. Lidi by rovnou chtěli, aby si poslal peníze, nemuseli nic podávat. Je to tu plný dement. Ty vole, jak jednou je slava 80%, koupí si to každý a rázem jsou profíci, hezký. Tak jako jsou teď všichni profíci na MMA, to mě taky mega baví, když si kolikrát něco přečteš a ten člověk viděl MMA tak jednou, teďka možná o tu arénu, protože to mělo hype. Akce platí do půlnoci, ano, o půlnoci to stahujeme. Jako sekretářka už mě žádala někdy v jednu odpoledne, jak to bylo přehlcený. Můžu vám říct aktuální číslo. 918 objednávek. 918 e-mailů. Nechtěl bych ani za nic prostě. Zdar pane, ty tvoje nervy bych chtěl mít, serne debila, co nechápe. Další, úplně další typická otázka, co jsem dneska řešil asi 120. Martin Kokeš, když jsem platbu odeslal v 15.00, kdy mi začnou chodit tipy? Asi 15.01, nebo nevím, co si lidi představujou. Od pondělí, stále od pondělí, furt dokola, to tam dám jak cvo, každou neděli u závěrku, na e-shopu, tady to je napsané, tady vidím, koukám na to. Balíček od pondělí do pondělí, stejně se tě někdo bude furt ptát.
Mariane, děkuju. Ty lidi mi dneska fakt lezou na nervy. Peníze by chtěli všichni, ale něco pro to sám udělat to ne. To radši budou mít blbý keci a otázky. Takový chování fakt nechápu. Fifu hraju, Dektore, hraju. Teď jsem začal hrát konečně online, že jsem se k tomu nějak dostal a zatím postupuju každou divizi, teď jsem asi v šestý. Ale vždycky jsem se dostal do první divize, takže někdy po novém roce zase budu zpátky v první, až odehrou nějaký zápasy. Není na to moc čas, no. Lidem se nikdy nezavděčíš, kašli na ty debily. Hele, Luky, já bych na ty lidi asi neměl nervy a všechny bych je poslal do prdele. Co je tvůj ventil, kromě fitka, nedělního fotbalu, manažera? Někdy je to fakt hardcore. Hele, fitko nejvíc, prostě, že se vybouchám, to mi pomůže úplně nejvíc. Teď hodně vždycky řeším v noci ty zprávy, ten Instagram, a pak jdu tady, mám doma kolo, takže si dávám jako sprinty na kole úplně do vyšťavení, takže to mi trošku upustí. Nedělní fotbal je spíš taková pohoda, tam je to spíš o pohodičce, no, nějaký hry na kompu, když je čas, jasný, sex je ideální, takže asi takovýhle věci jsou na ventil top. Ale já nebudu banovat koment, nemám nic proti konstruktivní kritice dotazu, který je třeba nějakým způsobem útočný, ale co budu mazat, tak jsou nesmysly. Jakmile ten někdo bude mě špinit něco, co vím, že není pravda, tak to automaticky mažu, protože vím, že ten člověk si to vymyslel nebo to nemá ze své hlavy. Cokoliv, nezajímá mě to, prostě konec. Jo, nebudu tady vůbec takovýhle číst, jako mám svůj život, kde mám času kurva málo a ještě bych ho trávil na takovej malé lidma, takže jestli i ty budeš psát další takovýhle hovna, tak půjdeš za ním a taky dostaneš ban, mě to prostě nezajímá. Chtělo by to live tip, ale to by se musel začít hrát, jako když se nehraje, na co chceš live tip? Hele, myslím, že jsem jediný, kdo ukazuje i neúspěchy. Na rovinu tady ukazuju, jaký máme špatný výsledky. Hlavně, co je na Instagramu, je jenom moje věc. To je, jenom máme nějakým způsobem daný marketing a všechny statistiky máš na webu. Otevři si web, máš tam 7letou historii, které mají přístup všichni. Všichni můžou vidět, jaký máme typy. Úplně každý. Každý má internet, aby si otevřel naší 7letou historii na webu. To, co si dám na Instagram, je pouze moje věc. Jestli tam budu dávat OK, KO nebo co, to je úplně moje věc. Ale co je podstatný, tak každý den máme marketingové nějakým způsobem rozdělený. To znamená, úterý se třeba řeší Liga mistrů, takže se budeme věnovat jenom Lize mistrů. Jo? Proto jsme, a dával jsem promo na live tipy, proto jsem tam ukazoval live tipy. Pak máš třeba také čtvrtek, teďka se budeme třeba řešit hodně Fortuna Ligu, protože jsem dělal promo na Fortuna Ligu, protože bude končit, bude zimní pauza, takže budeme ukazovat výsledky z Fortuna Ligy. Pak bude prosinec, když skončí, a bude Premier League, tak zase budeme třeba hodně ukazovat Premier League, ale každý den v 8 ráno už vím, co ten den se bude postovat. A je jedno, jestli ty typy dopadnou OK nebo KO, prostě je ukážu. Milionkrát jsem ukázal špatný typy, milionkrát dobrý, jo? Ale není to tak, že bych si vybíral, jo, tak teď budu ukazat jenom to dobrý, to špatný zkusím nějak jako dělat, že se to nestalo, nebo tak. To mi nikdo nemůže přišít tohleto, to prostě tak není a proti tomu se budu bránit. Tolikrát jsem tady ukázal takových KO věcí a víc tomu ani nemám co říct, prostě to je jenom mě tady špinit úplně zbytečně. Radíme, vítej v SL Army. Jo, napiš Martine na ten e-mail, co je na stránkách, to je sekretářky, ale fakt říkám, teďka ti to může poslat
o něco později, je to hned, ale teď tam má fakt 900 mailů. Ferguson Khabib jsem řekl jenom kvůli sympatiím, ne jako jak třeba dopadne typ, ale mám Fergusona radši. A vyhráváš NHL na PS4, Xbox? Hele, úplně minimálně, teď jsem tady měl bráchu, jsme si dali jeden match. Jinak začal už zápas, takže už sledujeme Boston Toronto, držím všem palce, co pojedou live sásky nebo něco pre match, ať vám vyjdou typy. Mr. Pes XX, zdravím tě tady. A PlayStation vůbec jako. PlayStation, Míša Panský, vítej, vítej chlape. Jenom když někdo přijde, sám si PlayStation jsem si nikdy nepustil. Jako. Baví mě, NHLko si dám prostě, když někdo přijde, tak si dáme match, ale... Není to prostě, že bych si řekl, teď mám hodinu volného času, co budu dělat, sednu si na gauč, vemu si ovladač a budu hrát PlayStation. Bohužel takový luxus nemám. Kurs Boston 1.7, Rangers 4 kurs. A očekává se dost branek, navíc jak 5.5 má Fortuna 1.54. Tak, ty páč už jde taky stream, tak se přesunu tam. Pokud máš problém s platbou, tak spíš na Instagram. E-mail, než se k tomu dostane, já se na ten Instagram dostanu dřív, nebo řeším ho. Fakt jsem dneska u toho byl 4 hodiny v kuse, jo. A vím, že po streamu tam půjdu znova, takže budu odpovídat na e-mailu, se nevím, jestli by ti odpověděl do půlnoci, než to prostě stáhneme, to si myslím, že spíš jako, že ne. Tomáš Hajdík. Vítej tu. Boston začal docela aktivně, už párkrát prověřil Lundqvista. Jinak ještě s tím Instagramem nezaručuju to, že vám prostě stihnu všem odpovědět, je to prostě unreal, a proto říkám, většina dotazů, co ještě máte, tak hoďte tady, než potom někde ve zprávě, pokud to jde, tak vám to tady odpovím. Jo, fakt... nevím, jestli to bude vidět na kameře. Tady vidíte jeden den, vidíte to, a 24 hodin, kdy byl naposled, jakou zprávu jsem... Tohle to je celý dnešek, jo? 24 hodin. Jo, 19 hodin. V plno těch zprávách navíc se opakujeme, komunikujeme dál, jo, není to jenom, že odpovíš a hotovo, jo,
Tady jsou nějaký nepřečtený už. Pak bylo milion žádostí, to je zase vedle. A do toho všechny ještě milion mám tady na svém e-mailu, pak na sekretářský e-mailu. Je toho dost. Je škoda, že tyhle ty lidi kazí dobrou náladu a pohodu na streamu. Co říkáš? Co ti mám říct na Baník? Vidíš, že na to nekoukám. Jo? Nevím o tom nic. Vím, že je červená karta, to je tak všechno. To jsme se tady bavili. Víc jako nedokážu asi říct. No. Jsi super, pokračuj. Děkuju. Teď tady budete všichni prudit s freetipama. Tohle bych neměl nervy, přijde mi, že některý žijí v jiném světě. No, věnujeme se hlavně teďka zápasu. Protože streamujeme jenom jednu třetinu, tak aby jsme zkusili udělat i nějaký live tip. Hele, líbí se mi počet gólů v první třetině under 1,5 za 1,7. Nebudu to psát, nemám na to náladu teďka, když to tady psát, takže než to k vám dojde, možná trošku spadne kurz, ale dejte si prostě under v první třetině. Opakuju, under 1,5 v první třetině, 1,70 kurz. Normálně střední důvěra, 5 z 10. Máme za sebou 5 minut a těch šancí. Teď mi píše admin, který vidí, kolik je objednávek. To budeme vyřizovat ještě na jaře. No. Má možná pravdu. Baví se o dementech a přijde frajer a zeptá se, jestli budou free. Boston lehce jistější na puku, má ze hry o něco víc, odpovídá to zatím teda kurzům, jakožto veliký favorit. Na ty páči je dokonce na Rangers 4,40, Boston 1,7. Což zase vidíš, velký porovnání, jo. Chceš si vsadit Rangers? Předtím jsme se koukali na Fortuně 4 kurz, tady 4,40. Drift Command, vítej v armádě, chlape. Tak, střídání. Jestli chcete prachy a nechcete jistit, tak si sázejte sami, ne? Protože ho otravujete a radíte mu, si sázejte sami a ukažte, jak vám to jde, ubožáci. Recht. Hráš World of Warcraft? Nikdy jsem to nehrál, hele. Nejstarší hru, kterou jsem skoro začínal a hraju ji doteď, to je neuvěřitelný, jako pochybuji, že někdo z vás má hru, kterou hraje. No, jako bude to víc jak 15 let, jo, prostě nikdo nehraje takhle starý ročník, tak je Wolfenstein Enemy Territory, což je vlastně jako konkurent. Skvělý zákrok teďka golmana Bosnu. Toho C
CSKA. Ale mě tohle přišlo zajímavější než CSKO. Vlastně vedl jsem v tom i svůj kdysi klán. Mám z toho několik přátel, doteď reálných i klientů, takže i ta hra mi něco přinesla, plus trošku nějaký zlepšení angličtiny. A vlastně byl jsem na úrovni skoro, dá se říct, jako repre, který to hrali za repre, fakt za těch 15 let. Si to vnuří, jsem v tom mega dobrý, asi jeden tak z top desítky tady v Česku. A to je asi jakoby nejstarší hra, která jede doteď. Nevejde? Tak taky už tam je k 60 dárkům, no, šílený. A máme 29. listopadu. A ty jich máš mít 24. Jak to asi tak mám dál? Ty zase nebude se dát tady luxo. No, jako zatím to hraje dobře do toho Andru. Na šance velký je to 1-1, jinak tam nic víc jako zajímavého nebylo. Pozor teď, vedle, dobrý. Polovina třetiny za náma, Ander zatím na dobrý cestě. A zůstaňte vy, co máte keci na pojišťování, jo? Když padne gol, tak třeba uvidíme, nebo kdyby nepad, jak s tím třeba můžeme pracovat. Je možný, že zase něco takového bude, tak aby se to viděli. Teďka už máš 3,80 kurz na to, že ten opak, over 1,5 ve třetině. Teďka už může každý z vás jistit. Každý z vás může mít jistý zisk, když rozvrhneš si vklad a vsadíš ten 3,80 za menší částku logicky a můžeš mít už prostě jistý zisk. Nebo pojedeš riziko, jo, necháš to na té jedné sázce. Je to úplně stejný princip, jako o čem jsme se bavili. Takže kdo má rád takovou tu jistotu, jak říkají rádi různí zaměstnanci a tak, tak už teďka může mít jistý peníze tím, že dá proti sázku. Tak, vyhozeno. Luky, to je šílený. Chápu ten kapitál, přece jen musíš mít něco v hlavě, abys investoval desítky k do sázení. Přeji hodně štěstí. Děkuju. Zase musím najít ty zprávy. Ahoj Luky, moc ti děkuju za to, co pro nás děláš. Pojedeš se podívat na Euro 2020 nebo repre, tak moc nesleduješ. Repre mě nebaví. Nebo jakoby se týče nějakého fanouškovského toho, tak u nás to prostě nefunguje. Jo? Mě baví právě ta ultra scéna a to a ne jak tady ti dělá choreo s vás a je takový umělý, jsou dva pokřiky dokola. To třeba mě víc baví organizovaný kotel na český 21, že ty lidi chodí tam to má smysl, ale jaký jsou tady represe proti fanouškům normálním, tak ať tam mají ticho já v hostele a vůbec nechci. Já to beru prostě, že to je fačer a spol, vůbec něco takový podporovat nebudu. Je mi to líto samozřejmě za ty kluky, ale je to prostě celý český fotbal, který je žumpa a tomu já tam tleskat nebudu. Navíc Euro mě štve, že je to prostě po milionech zemí, nemá to tu atmosféru, jakože prostě měsíc žiješ mistrovství nebo Euro, tou jednou ta jedna zem tím žije, sjede se tam celý svět, to mi přijde mnohem zajímavější. I kvůli hráčům, cestování, všechno, tohle to je zase prostě jenom marketingový nesmysl pro ně finanční, že jo, tam
další věc, co mě od toho odrazuje. Kdyby to nefungovalo, tak se ty lidi nevrací. Proč není povolená registrace na web k tobě? Protože nám tam někdo hodil nějakého ruského bota a co minuta, tak byla nějaká registrace z Ruska. Navíc my tam stejně žádnou sekci nemáme, takže tam je registrace vůbec není potřeba na webu. Důležitá je na e-shopu, kde pak vidíš svoji historii a přehled objednávek, my tím můžeme nastavovat různé slevy a tak dále. Takže na webu vůbec nepotřebuješ být registrovaný, nic s tím nezískáš, takže to, že je to zakázaný, nemusí vůbec ti vadit. Drž to. Wow, teď Rangers nedali docela tutovku. Myslím, že to byl fast. Ale Halák. Halák tam ještě podle mě zakročil. Teďka bude replay. Ne, tak on to prostě úplně minul. Šárka Brázdová, pro dobrotu na žebrotu, fakt, v Česku se nemůžeš nikomu zavděčit. Jako dneska některé ty otázky, to mám dost, já už bych na to neměl nervy, klobouk dolů, že v tom furt pokračuješ. Děkuji ti, Šárko. A co tě daří, ráda tě poslouchám a mať v piči je základ. Osm minut. Kurs na over už je 5. A teďka klesne, protože bude přesilovka pro... Myslím, že to bude pro Rangers, že nakonec to bylo podražení od hráče Bostonu. No jasně. Takže Rangers půjdou do přesilovky. Ahoj, chtěl bych se zeptat, zda se někam uložil váš společný manažer s Prážou a Vilkem. To se musí zeptat jich, to je jejich channel, nevím, jak s tím nakládali, jestli to někde ještě mají. Ahoj, jsi otevřený spoluprácím na Instagramu, myslím tím s jinýma stránkama, nejen osázení. No, osázení skoro s nikým, to všechno odmítám, psali mi OK sázky, psal mi Vlado Kilo, všechny tady ty podvodníci, takže na to vůbec nereaguju, určitě jim nebudu dělat propagaci. Co se týče ostatní, hele, nějaký nabídky byly a většina taky odmítám, protože nic z toho mi přijde pro moje publikum a moje fanoušky nezajímavý. Takže jsem na nic jakoby nekejvnul. Ale jako otevřený samozřejmě tomu jsem, ale musí to mít nějaký smysl a logiku pro moje lidi. Nejenom pro mě samotného, že mě někdo zaplatí a pro mé fanoušky to, jako kdybych, nevím, tam nabízel hrnce, jo, tak jako co z toho budete dělat a já to budu brát prostě nějaký prachy, to fakt jako nechci. Tak, Boston zatím skvělé brání vyhazuje. A jo, Luky, s týmy sleduju nějakou dobu a vždycky sleduju tvoje přemýšlení na live tipy na NHL a díky tomu se to zkouším sám. I s malým kapitálem dodržuju ty procenta a daří se, takže děkuju moc. Přesně o tom ty streamy jsou, brát si z toho, přemýšlet nad tím. Jo, já to tady i vysvětlu, co jsem třeba proč chtěl a jak dát a jak s tím pracovat a z toho si odníst. To jsou nejcennější informace, co tady můžete prostě pochytit. Ještě 30 vteřin přesilovky. Retreat away from Anders Bjork. Otto tried to beat one in front, but it kicked on across into D'Angelo.
Je to bez střelby od Rangers, no, prostě. Jsou jenom nahrávky a střela snad ještě nebyla žádná během přesilovky, možná teď. A tam výborně někdo skočil do střely. Ale dostal to do nějakých nepříjemných míst. Konec přesilovky. A gol. Rangers 0-1. Jen co skončila přesilovka, že už to nebude přesilovkový gól, ale ještě využili to, že Boston tam byl ve čtyřech a trefil se asi Kápo Kako. Je to možný, že to byl on? Asi to bude on, je to tam jeho pozice. Ne. Tak Bučnevič to byl. No, takže... Jedna nula Rangers. Čekal si až takový zájem o balíček ve slevě. Ale asi jako... nějak mě to nepřekvapuje. Nebo jako vím, jaký máme normální čísla, takže... jsem si prostě hodil krát pět, pětkrát menší sleva, jakoby, nebo cena. Respekt, chlape, na takové akce by to možná chtělo dvě sekretářky, mít trošku líto. Pět minut do konce. A... teďka máme 2-7 kurz, že padne branka. To znamená, i tohle to už jde zase udělat pojistka, jo, teďka. Jestli nikdo nedělal předtím. A teďka se bojí víc, když je to už jenom vogol, tak zase to udělat lze. Já to zatím nechávám bejt. Ahoj, děkuji za Black Friday slevu, ale pro nás pravidelné kupce to nemění nic. Nevím, já to tady dvakrát zopakuju a stejně se tady ty lidi ptají na ten typ, co to bylo, tak já nevím, jestli máte špatný sluch, ale myslím, že to řekl docela jasně. Wolfenstein jsem hrával a já. Tak přece jenom někdo tu je. Dárečky, víš, jak přišel. Wolfenstein je skvělej. Jiříška budu pozdravovat. Já to hrávám, s bratom jsme se střídali, pamätám si tě časy, i když jsme měli vlastní klan. No jasný, tak Patriku, s tebou jsem hrál hodně, že jo. Tam jsme se i my spoznali. Anet mega hezká, závidím brácho. Nezáviďte, není to hezký. Čau, jakou cenu typujete, až Slávka prodá Součka? No, hele, záleží, se budu prodávat teďka, anebo až v létě. Kdyby se mu ještě podařilo euro, tak ta cena se může vyšplat ještě o dost vejš. Jako aktuálně to ho cítím na nějakých 15 milionů eur. Ale s tím, že těch 20 mega není nereálných, když by právě se mu povedlo euro.
Vidíš Muradova jako takového favorita, teď jak je pro sázkovky. No, je to nehratelný kurz, jako nemá to smysl moc. Každopádně vím přímo od něj, je na to mnohem líp fyzicky, připravenosti. Předtím přece jenom měl zápas, že musel za 14 dnů zápasit, příprava nula. Teďka si to už oťukal, ví, o čem to je, že to není jednoduchý, musí to všechno, on nic nepocení, on bude dobře připravený, ale ten kurz za to nestojí na klasickou výhru. Panarin podle mě gól. Totálně souhlasím s názorem na euro. Investovat desítky tisíc není tak těžké, ale investovat je chytře jako Lukin a tahat ze sázkovek, to je umění, které by měl každý ocenit. Ale je pravda, že jako investovat desítky tisíc není umění, když vidíme slavnou Ticket Arenu na Tip Sportu a jak se tam všichni inspirujete, protože si myslíte, že to zákonitě vyjde, když na to někdo dal 100 tisíc, tak to je asi pan tipera ví, co dělá, ale pro něj je to prostě nějaká sranda, sázka, asi jako, nebo hodnota jako pro vás třeba stovka. Takový lidi prostě jsou a kolikrát tam jsou určitě i nějaký tikety nastrčený jako fake. Čo hovoríš na XFN a karet Pirát? Že Kareš si vybral dobře. Vybral si, potřeboval si najít někoho, koho lidi taky nenávidí. Piráta tady všichni lidi taky, nebo drtivá většina ho nemá ráda za to, jak se dřív, hlavně dřív, jak se projevoval a tak. Takže doufal, že možná díky tomu, že půjde proti Pirátovi, že třeba nažene i nějaký fanoušky pro sebe, nebo je to totální hejt proti němu. Což si myslím, že stejně bude, že lidi se přidají na stranu Piráta víc. A já si zatím jako určitě nebudu kupovat jejich lístek a podporovat je, dokud nevyplatí všechno, co mají, co komu dlužej, tak ten projekt podporovat nebudu. Ať mají teďka jakýkoliv úmysly a sebe lepší, tak nejdřív musí prostě napravit, co dokonali. Koukám na Baník a ta oprava je hrozně mizerná proti desíti a má jednu střelu. Co zahrnuje balíček 50? Opět všechno na e-shopu. Jo, máš zájem o nějakou službu, mrkni se na e-shop, máš tam napsaný, co v ní můžeš čekat, jak to chodí a tak dále. Takže ani 50 není výjimka. Jo, v klidu si to přečti, nikam nespěchej a zjistíš moc dobře, co to je zač. Minuta a půl do konce. Co říkáš na hokejovou Spartu? No, že konečně to tam šlape. Já jsem nečekal, že to bude šlapat až tak brzo, že konečně se zbavili Břízy ve vedení. Jako Břízu jsem měl strašně rád jako golmana. Pan golman, vyrůstal jsem na něm, chodil jsem, měl jsem rád jako člověka, ale ve vedení to prostě vůbec nedělo dobrotu, teď je konečně pryč a výsledky jsou hned. Takže, ale může to být zase klasicky, budou první, druhý v základní části a v playoff můžeš vyhořet. Musíš se taky určit asi, kdo bude golman číslo jedna, mám furt tušení, že to tam pořád nějak střídali, což by měli co nejdřív před playoff nějak způsobem vyřešit. Kdo to tam bude šéfy, tak kdo ne. Padesátka top. No, padesátku teď mělo hodně lidí
vlastně minulý týden, takový ty, co si to tak jinak nemohli dovolit, protože byl ten slevový kód ze streamu 90% sleva a hodně z vás si kupuje 50 a měli jsme vlastně za celý týden se jenom jednu špatnou noc, je to zase statistika na webu. Tak třetina skončila, tip nám vyšel, teďka si můžeme už říct, proč jsem to třeba nejistil, jo, zase, protože na to koukám, kdyby na to nekoukal, tak už s tím můžu pracovat tak, jak jsem říkal, ale jako jsem na ten zápas koukal a prostě odvíjel se, já můžu říct, že se to odvíjí tak, jak jsem vlastně premač typoval, jo, premač, jsem nad tím přemýšlel tak, že to je klasický zápas, který se hraje strašně brzo odpoledne. Máte už ode mě naučený, když se zápas takhle brzo odpoledne, vyhrávají ho dost často outsideri, jsou překvápka a jsou Andry. Takže dneska mám Under 6 a mám Rangers. To už vám tady můžu říct, proč jsem, nebo musím to tady říct, abych vám na tom vysvětlil, jak jsem nad tím uvažoval. Proto jsem hrál i Under ve třetině, protože jsem čekal přesně tohleto vlažný tempo, bez náboje. Boston už minulý zápas hrál takhle, tam to ještě ze štěstím uhráli s tou Otavou, jak jsem říkal. Takže z toho vycházel první live tip. Prostě bylo tam takový krasobruslení bez nějakých střel, šancí a vlastně nebejt tý přesilovky, tak by možná nepadl vůbec žádný gól. Jinak Rangers pak vyrovnali hru, takže asi by z tomu slušela remíza, nejspíš asi 0-0, ale zatím se potvrzuje pravidlo, když máme za sebou pouze 20 minut, že prostě ty favoriti padají. Zase jsem koukal 98% sázek na Boston, 2% to jsme my a naši klienti máme Rangers, uvidíme, nejsme ještě ani zdaleka, samozřejmě ve vítězství i s tím Andrem, máme teď je furt 2,25 kurz na Rangers, 3 na Boston, ještě před náma 40 minut, ale za nás asi spokojenost, live jsme trefili a teď jsme to jistit nemuseli, jo? Čau Rošone, zdravím tě, vítám tě na streamu, chlape. Tak tebe jsem tu dlouho neviděl. Pane bože. Tak jo, ale tím bych ukončil stream, já se na to dívat nebudu už ani. Potřebuji se fakt dneska věnovat Anet a dalším věcem, takže dneska to musí jít stranou a půjdu se dívat na NHL zase v noci, takže budu pokračovat od těch zápasů, nevím, o půlnoci nebo v kolik, nebo v jednu, ale tady ty večerní vynechám, naopak vy to vemte za mě, protože je pro vás skvělý čas a no, nemůžu říct, že si jdu odechnout, jdu tady řešit dalších 100 a víc určitě zpráv, co tam zase pomalu bude skákat. A do půlnoci teda máte šanci na e-shopu. Děkuju vám za další stream, děkuju všem, kdo psal normální komentáře a podporuje, děkuju Skinnymu za dnešní jediný donate a všem novým subscriberům, takže máme za sebou, sice to byl jenom jeden tip, ale dopředu jsem avizoval, že to dneska bude krátký, ale i tak 16. livestream v řadě v zisku. Pro všechny hejtry, ty musí být zklamaný, protože se nám tady daří. Takže mějte se krásně, gratuluju všem k tipu a užijte si celý víkend a páteční večer.